Jinou možností, jak udělat komedii, je použít komickou dvojici. Náš komediograf, pan Luboš B., takovou komickou dvojici vymyslel a hned ji uložil, aby vám vysvětlila principy fungování komické dvojice. Setuj se. 3, 4, 1. Dobrý večer, milí diváci, dovolte, bych vás všechny přivítal v našem nekonečném seriálu komických dvojic Kamil a Michal. Vzhledem k tomu, že nás možná někteří přesně neznáte, dovolte takový kratičký úvod. Podívejte se, komické dvojice se sestávají z jakéhosi vnitřního rozporu, že to máte tak, jeden je dlouhej, krátkej, tlustej, tenkej, chytrej a blbej. No, třeba ještě do že Kamil má motýlek a já mám kravatu, rozdíl. Dobře. Zatímco jste si mohli pozorní diváci všimnout, že mě autor stvořil a napsal takového vtipného, výřečného, sympatického, inteligentního, milého, já bych se nebal použít slovo moudrého. Já se domnívám, že ten protipól je naprosto jasný, naprosto zřejmý. Prosím mě, nestyď se tady před kamerou, se nestyď, no, že tady bychom si, jak si měli rozumět. Ještě taková druhá věc k těm komickým dvojicím, milí diváci, je, podívejte se, komické dvojice je takový těžko od sebe oddělitelný modus, že těžko si asi představ... Co to je? Koukej. Ježiš, má to dělat, vrať ten mikrofon zpátky. Do kamery se dívej, do diváků se dívej. No, pozdrav diváky. No. Ahoj. Modus. Těžko si asi představíme takovou samotnou grotesku s Hardym, že? Nebo Šlauer, no to je jedno. Můžeme prostě v toho obrátit. Zpátky, pojď se tam rozhost vedle mě. Zatímco, tak vlastně popletl úplně. My vám teďka ukážeme, jak to vlastně funguje, jak to vlastně funguje v praxi. Já půjdu z pokojíčku do kuchyně a velmi pozorně sledujte kolegu, jak se bude chovat. Takže já tu. Sledujte mě. Kamile, počkej. Vidíte? Jde za mnou. Kamile. Vidíte to? Obcházím stůl, takhle, pořád chodí za mnou, já jdu zpátky do pokoje, hop, jsou tady a pořád chodí za mnou, pořád ho mám vedle sebe, pořád tady vlastně je. A jsem zase tady, no? A je zase tady. Tak to bude takový kratičký úvod, my se půjdeme připravit, nebudeme prozrazovat, jak se scénka jmenuje a... Jmenuje se Doutník. Možná máte pocit, že život s takovým debilem musí být nepředstavitelně složitý. Ale když má člověk tady, tak se dokáže vyrovnat i s tou nejsložitější situací. Postupem času jsem si totiž Michala ochočil. To znamená, že já teď nedělám vůbec nic a on dělá úplně všechno. Michal už od rána vydrhnul koupelnu, vynesl koš, vypral záclony, nakoupil a vyžehlil. Je to i pro jeho dobro, protože zahálka by mu rozhodně neprospěla. Tak Michale, teď už toho nechej a udělej mě Hemenex. No co stojíš? A proč? Co proč? No proč jako já mám dělat všechno a ty nic třeba jako.
Protože já jsem ten chytřejší, který přemýšlí, víš? Ale ty seš ten druhý, který pracuje. Já jsem mozek a ty seš út. Proto všechno musíš dělat ty. Chápeš? Nediskutuj a mazej mi udělat Hemenex. Mazej. Není na světě nic krásnějšího, než si takhle odpoledne vychutnat doutníček. Já se to bouchlo ten Hemenex. Já jsem tam jako vyzkoušel jako... Jak může bouchnout? Právě, že ono se to jako bouchlo a já... Co ono se to? Já jsem ho nepřišel. A teďka jsem na něho koukal, jo. Ale jenom jsem musel... Jak může bouchnout Hemenex? Právě. Jak ono, ty sto. Já jsem myslel, že to udělám. Nemyslím. Jdi do komůrky, pro smeták, pro hadr, pro kýbl a celý to běž uklidit. Mazej. Jenom, že to... Mazej. Debil. Kamile, víš, tam, já jsem bral ten smeták, tak právě jsem udělal, jak ten kompot máme, na zimu, na Vánoce zavázem. Měl udělat. Já jsem právě udělal. Měl vzít smeták, ještě dávej pozor s tím smetákem, ještě tady rozflákáš lampu. Dej to sem, jak ono se to, co kompoty, kde jsou kompoty, vzadu v kůlně, kde je smeták, hnedka po pravé straně. Co jsi dělal vzadu, co? Smeták jsem bral a jak jsem ho bral, tak se to pošouplo a najednou to bude. Jak ono se to pošouplo, ty jsi to pošoupl. Já jsem to pošoupl, jo. Smeták to... Teďka vezmi si tyhle, půjdeš dozadu, kde je kompost a hnůj a celé odpoledne budeš přihazovat kompost a hnůj. Mazej. Mazej. Nediskutuj a mazej. Mazej. Krávo. Debil. Já za to nemůžu, jo. Za co? No skleníky, jak jsem šel, tak on se normálně praskl a teďka, jo. Skleník si takhle praskal. Normálně si praskl skleník? Normálně si sám od sebe praskl skleník? Já jsem taky koukal, to jak blázen. A šel. Co jsi dělal u skleníku? Já jsem šel pro rajčata. Pro jaký rajčata? Ty jsi měl jít na kraj zahrady, tam je kompost a hnůj a ty jsi měl pracovat vidlema. Co jsi dělal s rajčatem ve skleníku? Já jsem měl chuť na tu rajče. Ale tak máš mít chuť na rajče, když máš dělat s kompostem. Právě. Co to děláš? No právě, no, co to rozdělalo. Sem si sedni. Sedni si sem. No, žádný no jo, sem si sedni a poslouchej. Tady budeš celé odpoledne sedět na tomhletom křesle, rozumíš? Nehneš se z místa, na nic nesáhneš, já tě budu kontrolovat, ano? Tak. Ještě obrátíš celý dům vzhůru nohama. Na nic nesáhneš, běda ti. Tak. Ježišmarja, ty jsi na té teflonové pánce. Ještě já to tady budu celý muset zametat s kýblem. Celá kuchyně špinavá, rozbitá. Ježiši, no toto já prostě... To je úplně celý, no to je úplně zničená. Ježišimarja, no toto je jídlo beruňky, to já budu muset. Budu muset vysavač. Co jsem ti řekl? To jsem ti řekl, že na nic nesáhneš. Tak, sýrky dej sem, taky ti zabavím. Na nic nesáhnout, rozumíš? Tady budeš kouřit doutník, sedět. A na nic nebudu šťáhat. Přesně.
To je nebyl to.